tady pro paní něco za beatboxem. To ale nebylo vše. Celá akce s názvem Fair Play byla připravena hlavně proto, aby děti i jejich rodiče viděli, že existují i jiné sporty než hokej nebo fotbal. Přímo na náměstí ve Frištáku tak vyrostla úrampa, kterou si zájemci mohli vyzkoušet. Přijeli kluci, kteří dělají freestyle slalom, takže to je disciplína, kde jezdí mezi kuželkama a připomíná to spíš tanec a jezdí na bruslích, takže to je taky zajímavá záležitost. Kromě této disciplíny byla připravena také ukázka akrobatických skoků na trampolíně nebo žonglování. Smysl je přivést frištácké děti k nekomerčním sportům, které frčí, ale třeba o nich ani neví, takže ukázat a zapojit. Znal jsi všechny ty sporty, které tady dneska na náměstí jsou? Jo, já znal. A který třeba tobě se líbí nejvíc? Asi BMX. Já jezdím na BMX. Jezdíš? Uh-huh. Jak dlouho? O, já nevím, 2 roky, rok. Znal jsi všechny? Ne. Neznáš? A který tě třeba nejvíc udivil? Co se ti tady tak líbí? Parkour. Parkour tady představovala parta sportovců na tomto improvizovaném lešení a jde o umění pohybu po nejrůznějších překážkách, které většinou nabízí například samotná města. Dušan Chlud, RTA Frišták.